Takže čuste lidi, vítám vás u našeho druhého let's play, nebo let's play, spíš videa z hry Mafie 2. Takže jdeme pokračovat a dnes si dáme trošku delší, takže dáme pokračovat v příběhu a jdeme na to. Dneska si dáme tak, dal bych to do 3. kapitoly, uvidíme. Jo, máme se převlíknout teda. Ečka a máme jenom tady to, nic víc. Tak jdem. Ečko. Teď musíme pokecat, přeskočíme. Všechno budeme přeskakovat. Tak jdem. Se nás bojí, ty vole. Jo, teď mu dám rozbít držku. Zase přeskočíme. No, tak se ukáž to. Tak. V pohodě. Dobrý, zatím nám ani jednou nefláknul. Dobrý, řekl bych, že mu v pohodě nasekáme. Tak. Jo, správně, sebersátání do prdele. Budete toho ještě litovat. Oba dva. Co to mělo znamenat? Nechtěli jsme tě s tím obtěžovat. Obtěžovat? Obtěžovat s čím? No tak, Franky, řekni mi, co se tady děje. Když pořád, přišel si taky na peníze, spoustu peněz, od lichváře. Doufal, že jsi na lepší práci. Dobrý, prostě dluží peníze a máme teď problémy, tak jdem. Co tak? Jo, mapa. Tak to víme kam, že? Nás to zajímá. V pohodě. První budeme plnit nějaký mise, až budeme mít nějaký zbraně, tak si zastřílíme. Tohle mě nejvíc baví. A tak se, teď se to nepovedlo. Sorry. Tak tady bydlí Joe. Tak dám. Sorry zase. Tak dám k tomu Joeovi. Teď nevím, jaký mě patří, ale řekl bych, že ve 3. Jo, je. Jo, tady. Tohle je nejlepší. Jestli to je ono teda. Asi jo. Děláš si srandu? Vůbec ne, takové spokecáte. Ty babovky jsem zbalil na cestě z obchodu. Čekal jsem na tebe. Fajn holky, pro dnešek to stačí, mám tady práci. Tak se zítra budeme pokračovat tam, kde jsme skončili. Šup, šup. No tak čau. Proč mi zapal, že tím se můžeme pobavit všichni? Zábava skončila, chodě, povídám zítra. Zase přeskočíme, budeme přeskakovat, něco necháme. Všechno jsi udělal za 3 roky? Spíš za 3 měsíce, ještě jsem neměl čas to tady vybavit. 3 měsíce? Ještě musím znát správně lidi, aby se v pohodě, protože znáš mě. Už si přemýšlel, co budeš dělat dál? Říkal jsi, že mi seznámí s tím Giuseppem. Hej, myslím, že bych mohl... Co, řídit mi to? Cesty jsou namrzlý a ty si nikdy předtím auto neřídil. Joe, tam venku jsem předtím jezdil skoro pořád. Ale jo, tohle není kurva tank, Viktor. To je jedno z nejlepších aut, co se dá koupit. Nejezdil jsem tankem, jezdil jsem jeepem. To je to kurva za krát. To je, ale to je furt. Necháš mě řídit nebo ne? Tak dobře, to je příště. Ale kurva, dávej pozor. Tak mu to asi poškrábem, ne? Musíš trochu víc šlápnout na plyn. To je ten pedál tamhle vpravo. Já vím, Joe, já vím. A teď doprava, tak chvíli rovně. Dobrý, no.
Ale nepoškrábali jsme to zatím. Tak. Oh, já! Dobrý. Tak už jsme to jednou škrábli. Teď po druhý. Venku je světlo, to mám kurva přesně vědět. Teď je správný čas pořídit si vlastní kár. To by bylo fajn. Kdo říká, že budeš platit? Vůbec se nezatáčíte. Nešlo ti to tak špatně, ale potřeboval bys ještě trochu podpořit. Jenom špatně. Ježíš. Debilní sníh, teda. A ty to tady zase odřu. Ne, dobrý, fuj. Teď ukradnem tohle auto. Hej, koukej na tu mašinku. Jeffersonka z 240. Je to tak krásná kára, že by bylo škoda rozbít novýto. Měl by si u Giuseppeho smíšený ráj pro zloděje. Řekni si, co chceš. Dokonce prodává falešný zbrojní pas. Teď se naučíme, jak vykrádat auta a teda, tak to auto okradnem. A já už se nepamatuju, jak se to dělá. Jo, vezmi si to. Ne, taky budeme potřebovat páčidlo. To jo, a hádej, kdo zaplatí. Páčidlo. Ale prolez. Tak. Musím zjistit, jak se to dělá, už se to nepamatuju. Takže S posunout, E použít. Jo, už vím. Takhle, takhle, takhle. Máme to. Tak se měj, Giuseppe. Mágí, jo. Neboj, nacvičíš si to. Dělám to každou chvíli, když si zabouchnu klíče v autě. Fajn, pořád máš chuť projet si tu káru? Děláš si srandu samozřejmě. Hned to vyzkoušíme. Tak. Takže S, jo, už si to, teď si to snad budu pamatovat. Hop. Hop. Tak. A jedem. Kurník. Tak jedem. Šlápni na to. Stejně tohle vozidlo je hledané policií. Pak bude muset vyměnit značky, to SPZky. Jo, ztratit se policistů. Já to zase odřu, já to vidím. Dobrý. Super. Fajn, pojedeme najít autodílu. Poskytnou ten služby, který teď potřebuje. Nevím, to stíhat. Neboj se, zatáhnu to za tebe. Najdi nejbližší dílnu, tam chlapka, který jim šéfuje. Nesmí jet kolem nás policisté. Já to, ne, zase jdu blbě. Nevadí. Neodři mi to, dobrý. Tak. Místo bílý si dáme červenou. No, modrou. Ne. Sakra. Tak a tady je garáž. Jo, tady. Tady, zaparkuj se branou do garáže. No tak, přeju dobrý den. Teď nám to tu SPZ-ku vymění. Žádný problém. No. Dobrý, takže takhle. Auto je třeba odpravit. Odpravit auto. Změnit kola změníme. Já si dávám tyhle.
Značku máme, procházet barvy. Ber si barvu jakou chceš. A já si dám teda modrou. Tak tuhle. Tak jo. Ne, teď odejít. Tak zas někdy běž. Fajn, teď si představíme Majku Brusky. Ježiš, Číňan. Co tebe bude mít nějakou práci? Fajn, kde ho najdeme. Patří mu letiště na Riverside. Nemůžeš to minout. Policista. Jo, tady nesmím jet to. Rychle. Ok, tak. Jdem najít to. Smetiště nebo co to je? On kdo byl ten chlap? Který chlap? Ten chlap autobus. A jo, Tommy, synovec mýho kámoše. Ty takový tichej, ale povídám ti, sakra, dobrý tanečník. Viděl jsem ho v tý starý tančírně. Super, hned to odřám. Vždycky z něj byli úplně hotový. Ale, no, nedělám. Děláš si prdel, já tancovat nepotřebuju. Já mám svůj šarm, kamaráde. Ale poradím ti pár hlášek, ať musíš strávit dlouhý noci jen s Ančkou Dlaňovou. Třeba tohle. Lečno, vy máte spatře vrcátko, protože já si vidím v noci v kalhotkách. Nevštípnej to. Dobrý, hned to máme odřený. Tak mu to rovnou dáme do šrotu. Lečno, já bych vám nabídnul kousek ráje. A přes 20 centiák. Pane Nota. Hej, kotě, máš moc hezký šaty. Ještě líp by vypadaly hozený na podlaze vedle mý postele. Tohle funguje. A tohle je taky dobrý. Hele, víš, jaký je rozdíl mezi sexem a konverzací? Ne, nechceš jít ke mně a popovídat si o tom? Ty máš fakt velký problém. Jo, to má. Co tohle? Zachrání vás třeba budou sexu. Pojďte ke mně, než nás zapnou za pološování národů. To je strašné. Hej, když jsi velký celky, nepotřebuješ to umět se slovami. Tamhle máš toho slotičku. Pojď do mě. Ale kdybychom měla řídit, tak tam jedu, no. Co, já mu to fakt asi hodím do šrotu. Teď budeme střílet, budeme mít zbraň. Přeskočíme. A dáme to na první ránu. Na 2. Napadá mě vtip do palácí, ale radši budu držet ruku. Jo, to mi připomíná. Kytka prdele. Fajn, nech toho střílení, čeká na práce. Aha, háčkem, dobrý. Jeď s Joem do baru. Super, tak jedem. Fajn věc, kudy jsme přijeli a jít na dálnici směrem na západ. Nevracej se přes město. Tak jedem. Tady doprava. Doprava? Aha. A co, je fajn být zpátky? Jo, ale budu se cítit líp, až budu mít nějaký brat. Hej, kam spěcháš? Český si za prachy do kosa. Fakt. Dělám si prdel. O prachy se nestarej. Ten kšeftí to jen začátek, za chvíli budeš mít prachy plný kapsy. Takže Sam Island je furt stejná zasraná díla. Ale ne, ve skutečnosti to není taky. No nekece, jak se to stane. Černý huby utekli před zimou najít. Ale stejně, že je to furt díla. To si pryč jen pár let. Bude trvat sakra dlouho, než se to právě tam zlepší. Když se to děje krát, co s nima nadělat? Je to ještě horší, než když jsme byli na ostrově. Dokonce tam mají i nějaký organizovaný gang, jak si jen kurva říkají, bombardáci, úmrníci, něco takového se bojí. Kurva svět. Hele, čeho se bojí?
Jsou to zvířata, jen prodávají drogy a zabili se mezi sebou. Chlapa jako ty nechají na pokoji. A ty jdeš, proto jsem si dal douchat. Jo, a mimochodem, ty teď naši soupeři. Proč? Dneska bez nich nejde dělat biznes. Vlastníhle skurvený sportu. Ty fakt umíš spolu. Dobrý, no. Always. Ježíš. Tak, jsme tady. Jo, už vím, co budeme dělat. Ukrost tohle. To je docela těžký, ale bude. To dáme. Máme to na snadnou, tak jestli to nedám, to jo. A hned ho musím killnout. Ty vole. Dobrý, černý hubě moc nevydrží. To tak dělej. Tak. A teď to musíme rychle ukrást. Protože přijdou ještě další. S kama střílí? SE a jedem. Honem. Tak. Teď jim bude muset zdrhnout. Ježíš, uhneš? No, super. Oh. Tak to splníme a asi ukončíme. Oh! Ty kráso. Pardon, doufám, že žijete. A první pomoc teď nemůžu vám dát. Oh. Ty vole, to se nedá řídit. No, já teď tak daleko. Nevadí, dostaneme to tam a ukončíme a zítra natočíme další. A ještě dnes udělám GTA 4 asi. A v GTA 4 si jen budeme jako dělat blbosti. Však to vám řeknu potom. Už jděte někam, prosím vás. Ne, ono už se z toho dýmí. Tak řekl bych, že tam nedojedem, hele. Jo, možná jo. No ale fízlům fakt neute... Já jsem dobrý řidič. No, to jim neujedem, to nedáme. Střílet nemůžu, škoda. To jsou magoři. No tak ty vole. Tak pojď. Dobrý, honem. Honem. To už tam nedojedem. Vysoký černé vlasy, průměrná postava. Potvrzuju.
To už tam nedojedám, to nedáme. Automatické zbraně? Tak to jsem mrtvý. No, to už tam nedojedám, to nemá. No, jako, uvidíme. Ještě se to dá. Yes. Ne, další. Bože. Dobrý. Ježíš. Prosím ne, prosím ne, prosím ne, prosím ne, prosím ne. Dobrý, tak jsme tam dojeli. Super. Tak jo. On tady čistí tu košili. 300. No nic teda. Tak to teda ukončíme a zítra natočíme další teda. To je fakt dlouhý ta mafie, tak nevím, jak to budeme dělat často, ale zítra natočím určitě zase další. Takže zítra a zanechte určitě like a odběr, budu velice rád a teda ještě dnes vyjdou GTA 4 a čus teda. Čau.